Dobrý den, dámy a pánové. My jsme se tady dnes sešli, abychom předložili naší společnou aktivitu, kterou je novela zákona o státním zastupitelství. Problémy justice, nezávislost justice, to je samozřejmě dlouhodobé téma. To není něco, co by se tady objevilo s nějakou aktuální politickou situací. Na druhou stranu cítíme, že pokud se plní náměstí po celé republice lidmi, pokud je tady nestandardní situace rezignace ministra spravedlnosti, příchod nové paní ministryně v nějakém politickém kontextu, který se úzce týká i premiéra této země, tak je samozřejmě dobré nějaké procesy, které se reformy naší justice týkají, akcelerovat. Lidé na náměstí vyzývají k tomu, aby politici přišli s konkrétními řešeními. To je konec konců naše úloha. Naše úloha je lidi na náměstích podpořit, pokud s nimi souhlasíme, ale to zásadní, co my musíme udělat, je představení konkrétních kroků, které by skutečně k tomu cíli, tedy k nezávislému státnímu zastupitelství, vedly. My se hlásíme společně k těm 7 bodům, které vlastně v rámci té občanské aktivity byly formulovány za pomocí rekonstrukce státu a které by měly vést k tomu, aby justice v České republice skutečně nezávislá byla. Nechceme o tom pouze mluvit, nechceme o tom řečnit na demonstracích, proto jsme vyslyšeli i objektivní potřebu, ale i volání české občanské společnosti po tom, aby byly v poslanecké sněmovně, tam, kde se mají přijímat zákony a tam, kde se má věcně diskutovat, učiněny konkrétní kroky. My s nimi přicházíme s nimi dnes a rádi bychom vám je představili. Dobrý den, dámy a pánové. Jak už bylo řečeno panem kolegou Rakušanem, obě strany se hlásí k 7 bodům výzvy protikorupčních organizací, které mají posílit nezávislost české justice. A my tu dneska přicházíme s naplněním bodu 2, který se týká malé novely zákona o státním zastupitelství a který má vést k tomu, že vedoucí státní zástupci budou nezávislí na rozhodování politiků a na tom, kdy politiky budou odvoláni a případně kdo bude vybrán a jmenován. Ta naše novela, o které ještě pohovoří paní kolegyně, přináší časový mandát pro vedoucí státní zástupce, v případě nejvyššího státního zástupce, o kterého asi nejvíce jde v tuto chvíli, by šlo o 10 let. V průběhu toho mandátu může být vedoucí státní zástupce odvolán pouze kárným senátem nejvyššího správního soudu, pokud pochybí, každý může pochybit a je třeba tuto věc tady mít. A to, co je důležité a kde možná bude i ten spor s případným vládním návrhem, jsou přechodná ustanovení. My společně s rekonstrukcí státu si myslíme, že není možné, aby tato novela, pokud bude přijata, dnem účinnosti novely, aby skončily mandáty vedoucím státním zástupcům. Navrhujeme tedy, aby nejvyšší státní zástupce měl před sebou od účinnosti zákona 10 let. To znamená, aby mu začalo běžet ono období. To je jediná garance, jak takováto novela může ochránit nejvyššího státního zástupce před případnými ataky vlády, v jejímž čele stojí obviněný premiér. Pokud by byla přijata taková novela, že dnem účinností končí mandát Pavla Zemana, nejvyššího státního zástupce, a začíná výběrové řízení, pak by naopak tato novela byla cestou k tomu, jak se Pavla Zemana zbavit. Takže prosím, až budete sledovat ostatní návrhy ostatních politických stran a zvláště hnutí ANO, sledujte přechodná ustanovení, co ta novela bude znamenat pro nejvyššího státního zástupce. Chci tomu ještě dodat, že tato novela byla už připravena v době, kdy jsem byl ministr spravedlnosti v roce 2011 a 2012. Byla na půdě poslanecké sněmovny a 2013 byla stažena tehdejší ministryní spravedlnosti Marií Benešovou. Proto naše obavy, že ze strany nové ministryně nebo opětovné ministryně nebude snaha tuto úpravu přijmout, protože ona ji v roce 2013 stáhla. Opakuji, je to z autorské dílny mě jako bývalého ministra spravedlnosti a jsem rád, že jsme tady ve shodě s právě rekonstrukcí státu a ostatními protikorupčními organizacemi. A dodám tomu ještě jednu věc. Tento model jsem prosadil jako ministr spravedlnosti 2008 u vedoucích soudů, to znamená vedoucí soudů, předsedové soudů, již takto jsou v určitých časových cyklech obměňovány a platí pro ně stejný princip, to znamená v
případě pochybení rozhoduje Nejvyšší správní soud. Ten model tedy je funkční, je vyzkoušený v praxi u předsedů soudu a není tedy důvod, aby nefungoval u vedoucích státních zástupců. Děkuji. Děkuji za slovo, dobrý den, dámy a pánové. Já jen doplním, že se nejedná o nějakou novou aktivitu, jak už tady zaznělo od pana předsedy Pospíšila, tak tato aktivita je už tedy letitá a my se snažíme vehementně o to, aby prostě našla podporu v poslanecké sněmovně, protože se domníváme, že to je skutečně důležitá změna pro udržení právního státu u nás. V tomto směru také samozřejmě vyzýváme ostatní politické kluby, ostatní politické strany, aby se připojili a aby tentokrát tu novelu podpořili. Protože byť už jsme ji předkládali v tomto volebním období a tehdy tedy se k ní většina klubů postavila zamítavě, tak si myslíme, že ten současný kontext, který tady už také byl zmíněn, je velmi důležitý a že ten tlak, který vyvíjejí tedy nejenom veřejnost, ale právě třeba i protikorupční organizace by měl ukázat politikům, co je skutečně důležité a že tato změna by měla projít s poslaneckou sněmovnou, následně samozřejmě i těmi dalšími stupni schvalování. Je to věc, na které jsme se jednoznačně shodli a dáváme tímto tedy šanci, abychom napravili to, že jsme to před rokem nebyli schopni tedy v této sněmovně schválit. Myslím si, že teď to nabývá na novém kontextu, novém významu. Děkuji. Děkuji. Stará moudrost praví, že právo je minimum morálky. Že tam, kde prostě morálka chybí, musí nastupovat zákon. A my jsme ve zcela specifické situaci, kdy trestně stíhaná osoba je nadřízená svým vyšetřovatelům. To tady nikdy nebylo, doufám, že také do budoucna nebude, ale my v této situaci musíme přistoupit k úpravě a k řešení. Je to situace, kdy navrhujeme, aby nebylo možné odvolání nejvyššího státního zástupce kdykoliv a bez udání důvodu. Navrhujeme zavedení jeho funkčního období, zároveň jeho neopakování a ten návrh, který předkládáme, posiluje nezávislost orgánů činných v trestním řízení na vládě. A to je pro současnou dobu a vládní konstelaci nesmírně důležité.